Tak to začne, ne? Klobouk, to není klobouk, já nevím, jistá. Vážení přátelé, tak abychom byli lepší než akademici ještě. Já vás tady všechny vítám. Omlouvám Lenku, která je toho času někde snad na horách, nebo kde jednoduše mimo Prahu, tak nám to svěřila tady. A Karel Bereš, jak víte, se ujme svého slova a paní Pospíšilová, přítelkyně, vám o něm něco napřed přečte, abyste viděli, s kým, kdo, jaký vzácný muž vám bude tady přednášet. Tak můžete. Tak já bych jenom v krátkosti představila pana docenta Véreše, který je absolventem Přírodovědecké fakulty. Vědeckou aspiranturu absolvoval v Ústavu organické chemie a biochemie se specializací na terpeny a steroidy a v izotopové laboratoři Biologického ústavu Akademie věd se od roku 1956 zabýval syntézou bioorganických sloučenin značených radioizotopy biogenních prvků. Až do normalizace byl pedagogicky činný na Přírodovědecké fakultě a habilitoval se roku 1969 jako docent radiochemie. A můžu být na tebe dotaz, jaký jsi to byl darebák v tom 68. roce, že tě tam... Kádrování přestalo a on začíná. No, stručně řečeno, mám moc otevřenou hubu. Stačí? Nedává si pozor. Mám moc otevřenou hubu. Jinak krčské ústavy akademie byly oficiálně prohlášeny za sídlo kontrarevoluce. Ano? Oprávněně. Já jsem tam pracoval. Takže, vážení přátelé, děkuju vám a obdivuji se vaší troufalosti, že teda vám stačilo takové to oznámení a přesto jste přišli. Já úvodem bych řekl jenom pár slov. Tenhle úkol, tenhle bič jsem si upletl sám na sebe. Nikdo mě k tomu jaksi nehonil, nežádal, jenom jsem podlehl takovým těm poznámkám, jak jsem slyšel, třeba zrovna Ivan Pergler se bavil někým, že prostě je velmi obtížné získat přednášejícího a tak dále. No tak jsem si říkal, zkusím téma, které tady ještě, myslím, nebylo a třeba vás to zaujme. To už mělo být asi před třemi nebo tak nějak týdny. Mezitím mě zachvátila taková ta úporná bronchitida, co má spousta lidí a dost mě to poznamenalo, antibiotika a tak dále. A trošku mě ještě trápí v krku, a takže moc dobře se mi nemluví. Já jsem to odřekl, tehdejší můj záměr byl udělat velice honosný název, by to mohl být, nebo titul, Toulky alchemii a chemii. A myslel jsem si, že teda vyberu si nějaká jména nebo události a prolítneme celou tu historii, což je teda nesmysl. A už když jsem byl doma nuceně, tak jsem se začal zabývat s tím materiálem a zjistil jsem, že teda to musím hodně přibrzdit. A tak vlastně zůstaneme u té poloviny, protože to je nesmírně široké téma. Literatura, a bývá tady zvykem, že přednášející představí knihy nebo prameny, ze kterých čerpal. No, to mě dlouho nebude trvat, protože o alchymii napsal jedinou knížku dneska profesor Karpenko, myslím, že mnohým z vás to jméno je známe,
Ta knižka vyšla už v roce 1980, ale neztrácí na aktuálnosti, protože je to historie. A je to čtivá kniha a doporučuji vám. Já to dám kolovat, ale zatím potřebuji ocitovat jeden odstavec celý, aby jsem líný to obsat. Takže Karpenko. Jinak dílo o historii chemie česky, myslím, ještě nevyšlo. A je to škoda. A myslím, že chybí. Já jsem měl to štěstí, že asi v 81. roce byl jsem na návštěvě jednoho ústavu v Budapešti. A kdo si se zmínil o tom, že u nich vyšla velmi pěkná knížka o dějinách alchymie a chemie. A Baláš Lourand se jmenuje autor. Hned jsem se po ní začal pídit, řekli mi, že už teda není chvání, to se po ní zaprášilo jenom. A ta kniha asi je dobrá, když už za rok vyšla v anglickém překladu Pergamon Press. A to je známé nakladatelství vědecké literatury. Naštěstí jeden z mladých pracovníků tehdy toho ústavu se chystal k nám do našeho ústavu asi na roční stáž. A on mě překvapil, když přijel. Představte si, on si vypůjčil tu knížku z knihovny a má asi 760 stran. Dal to ofotokovat a přivezl mě to jako darem. No, mě to šokovalo, ale když jsem se do toho začet, tak měl jsem velkou radost. A skutečně je to velmi dobře udělaná knížka. A takže to byl druhý zdroj, z čeho jsem mohl čerpat. A pak už bylo jenom internet. A ještě se vracím k té knížce. Ta má název Alchymie, dcera omylu. Já s tím autorem, při vší úctě k němu, tak úplně nesouhlasím. Alchymie byla vědou tehdejší doby. Dokonce byla titulována jako věda všech věd, protože ona v tehdejší době obsáhla všechno od stavebnictví až po metalurgii a řekl bych, že uprostřed byla doménou medicína tehdejší. A to trvalo až do renesančních dob. A z ní, z této alchymie jistě plné omylů, ano, postupně povstala ta chemie. Čili já bych i tu alchymii pojímal spíš jako matku chemie, než že by mi byla dcerou omylu. A když už, tak tady bych víc měl být plurál omylů. Těch omylů tam bylo spousta a nad některými jistě se můžeme zlomyslně posmívat. Ale to byla tehdejší doba. Je to nutno vidět z těch, jaksi přes tehdejší prisma a ne dnešní. No a teď už já si sednu, když dovolíte. A jak vznikl název alchymie? Tak těch názorů je několik údajů, no můžeme to taky nazvat. Tak chemi nebo chemi je starý název černé země delty Nilu. Tím se ta delta skutečně odlišuje od té prašné pouště a snad to souvisí také s tím, že v té zemi, ale to poskočím o kousek dál, tam sbírali poprvé tehdejší přesně definovanou chemikálii nebo chemickou sloučeninu a to byl uhličitan sodný.
který byl tehdy nazýván Natron. Ano, a přešlo to jako latinizované formě na natrium. Druhá možnost je, Řekové názvem chemia označovali všechny znalosti egyptské. A vůbec ta terminologie přecházela z toho starého Egypta od Mezopotámie přes helenistickou kulturu až do římské. Takže to se odrazilo i na té terminologii, protože ano, původní názvy byly třeba staroegyptské, pak některé, nebo mnoho z nich spíš, byly řecké a nakonec končily v latině a latinizovaly se. Jako konkrétní příklad můžu uvést. Protos, to je první. Proton, ano. A procium. Deuteros, deuteron. Triton, tricium. Čili nemůžeme se na to dnes dívat, že to jsou latinské názvy. Ne, to jsou latinizované názvy. A to platí ostatně pro i další obory přírodních věd. To není jaksi jenom v chemii. Kdy asi ta alchymie vůbec začínala, tak to nelze vůbec určit. Dejme tomu někdy v tom 5. tisíciletí se objevují první, jako jsem se zmínil o tom natronu, o té sodě, ve stavebnictví třeba při stavbě pyramid už se začínala používat taky sádra, jako izolační hmoty, bitumen, asfalt. Při mumifikacích se používala právě ta soda a různé vonné oleje a podobně. Takže to byly první chemické vlastně sloučeniny. A pochopitelně léčiva. No, v dalším budeme se zabývat tedy tou alchymií, až dejme tomu od Mezopotámie, a já už jsem to vyznačil, celou tu blízkovýchodní oblast až po Británii. Těch prvních 5000 let já proberu celkem rychle, chronologicky, protože těch nějakých bouřlivých změn nebo událostí moc tehdy nebylo. Takže 5. a 4. tisíciletí už lidé znali zlato, měď a železo. O mumifikacích jsem mluvil, natron také. 3. tisíciletí a stříbro, rtuť, myslím, že to bylo ze španělských dolů, kde se nacházela rtuť v prvkové podobě. Rozvíjí se odlévání kovů, tedy metalurgie, a získávají se první kovy i redukcí oxidu nebo některých minerálů. V 2. tisíciletí probíhá nejen to pálení vápna, ale i používání sádry, o tom se mluví, bitumen, asfalt. Známé barvivo indigo a alizarin už se objevuje v tomto tisíciletí. Zavádí se pražení kizu. Zejména pro výrobu železa. A tam je pozoruhodné, že to je proces, který vyžaduje poměrně vysoké teploty. A ty tehdejší tavící pece už měly nucený zvýšený přívod pomocí různých těch
já nevím, jak bych to nazval, to nejsou větrací opat, prostě nějakých tlakových měchů. 1500 let před naším letopočtem se objevují, já jsem to nazval přínosy ze Sýrie. V Sýrii tehdejší bylo na vysoké úrovni metalurgie, damascénská ocel, no to byl pojem damascénské meče, že cín a antimon. V Sýrii bylo vyspělé sklářství a dokonce uměli barvit sklo, rubínové sklo. To alchymisté se pokoušeli už třeba 13. 14. století opakovat a nedokázali to, pokud nezjistili, že ono je to v tom, že nestačí to sklo jenom nechat si vychladnout tu taveninu, ale musí se znovu ohřát a znovu pozvolna pomalu nechat vychladnout s tím přídavkem toho zlata, ano, které jaksi poskytuje tu barvu. Považte, že Syřané uměli vyrábět lahve, aniž znali sklářské píšťaly. To bylo dost, dneska se říká, sofistikované. Považte, takhle se to dělalo. Nejdřív byl ušit pytlík z plátna toho příslušného tvaru. Byl naplněn pískem a přivázán na kovovou tyč. A tak to byl ponořen do roztáté skloviny, ještě oplácán, abych tak řekl, tou šklovinou, na nějaké ploše, buď tedy kovové nebo hliněné, válením a pomocí další nějaké krátké desky prostě se tvarovala nebo urovnal ten povrch. Nechalo se to vychladnout, písek se vysypal a měli jsme lahev. Takže to svědčí o... V prvním tisíciletí před naším letopočtem už probíhá čištění zlata amalgamováním. Ano, rtuť byla k dispozici a tím se docílilo jednak skutečně vyčistit zlato a třeba oddělit od stříbra. Bylo třeba někdy. Cín dominoval jaksi na stolech římské elity a cínové nádoby tam se běžně používalo. A pak došlo jaksi k události, kterou prostě zaznamenala historie, že římské matrony ztráceli plodnost a nevědělo se, čím to je. Dnes lékaři říkají, že to bylo tím cínovým nádobím, protože ano, cín v těch množstvích z toho dennodenního užívání může působit na vývoj vajíček. Používali se už první minerální kyseliny a nastává všeobecný rozvoj metalurgie. Lékařství se stává doménou alchymie. Ona je takovou tou prostřední páteří té alchymie. Egyptské a řecké znalosti pronikají až do Říma. Možná, že z literatury sem tam jste narazili na skutečnost, že nejlepší lékaři v Římě byli řečtí otroci. No a mnoho nových substancí bylo už získáváno z rostlinného a materiálu, nejrůznější zase oleje, výluhy a tak dále.
je to období, kdy si alchymie vytyčila dva hlavní nesplněné a nesplnitelné cíle. A to bylo získání elixíru života a kamene mudrců. Nepříliš zveřejňovaným cílem zůstávala transformace substancí, to je získání zlata přeměnou jiných kovů nebo jiných substancí ve zlato. Tyto snahy byly veřejným tajemstvím, nikoli však metody, které pěstovali, no neváhám je nazvat, vlastně podvodníci. Protože oni k tomu měli také někdy příslušné vybavení. Například míchací tyčinka byla tutá na konci, tam se vložil kousek zlata, ucpalo se to voskem a teď se míchalo v tom tyhlíku, no a zlato se, vosk se rozstavil, spálilo to se to a na dně zůstalo zlato. Tihle lidé, alchymisté, ano, jezdili většinou po dvorech vládnoucích těch velmožů a slibovali hody doly, no mnozí z nich končili špatně. Ale vrátím se k tomu, že ty alchymisté tehdy mnozí ty svoje znalosti a dovednosti tajili, dokonce své zápisy prováděli někdy šifrovaně. A protože bohem, řeckým bohem tajemství byl Hermes, tak se stala alchymie vědou hermetickou. To označení jaksi už nesla dál. Ovšem faktem je, že například v Egyptě byla naprosto vědou oficiální, nazývána byla vědou všech věd, protože ji pěstovali především kněží. A současně tak trošku mystickou, zejména když někteří ty alchymisté přišli takovými s myšlenkami, a já tady mám jeden citát od alchymisty, jmenoval se Suburbanus. Každá přirozená složenina vzniká ze srážky slunečních a měsíčních paprsků. Tak to je teda mystika naprosto zjevná. Císař Dioklecián, to už jsme v 3. století, úsilí o získávání zlata transmutace jiných prvků bral tak vážně, že se obával, že si, že ty Egypťané toto tajemství jaksi ovládnou, tak to bude ohrožovat finančně jeho říši. A proto roku 231 rozkázal spálit všechny jejich spisy. Ale nejen alchymii, ale celou tehdejší vědu a kulturu, především helenistickou, vážně poškodilo vypálení alexandrijské knihovny. To o tom neslyšíte asi poprvé. V roku 391. Já mám takový údaj, že to bylo nějakou zbloudilou křesťanskou sektou, ale nejsem si jist, jestli je to úplně tak. Později alchymii zakazovali i jiní panovníci, například Jindřich III. V Anglii. V roku 1311 papež Jan. U nás Marie Terezie ještě roku 1768.
Na druhé straně například byzantský císař Herakleios sám jevil velký zájem o tuto jaksi tajuplnou vědu. Já ještě jsem zapomněl na začátku, když jsme probírali to zik, to alchemie, tak ta předpona al je samozřejmě arabského původu. A to se objeví ještě v některých dalších, u některých dalších názvů, například ano, alkohol, alkali i potom alkaloidy, které jsou taky bazické, protože mají tam ten bazický dusík v molekule. Ale celkem, čili ten takovým třetím úsilím nebo druhém snah byl, ale měl krátký život, byly úvahy o získání kyseliny, která rozpustí všechno. A to trvalo ještě do 17. století, kdy i takový praktik, chemik, jako byl například Glauber, tak tomu podléhal, až ho nějaký jiný německý chemik, jméno jsem si zapisoval, Kunkel, ho uzemnil. No ale poslyšte, víceméně tak si dovedu představit tu debatu, jak může existovat taková kyselina, v jaké nádobě ji udržíte, když všechno rozpustí. A já teď trošku možná zlomyslně se vrátím, že mi to připomíná úsilí našich jaderných fyziků a chemiků získat tedy, nebo zkrotit fúzní reakci, tedy reakci, která probíhá na Slunci, a kde jaksi iniciační teplota je 5 milionů stupňů. Takže já bych jim to přál, aby se to jednou povedlo, ale nemyslím si, že se toho dožiju. Tak, pardon. Magnetické nádoby. Prosím? Magnetické. Ano, udržet to v magnetickém poli, jistě, ale alchymii v prvních stoletích do druhého tisíciletí až do renesance se pokusím zahrnout do několika odpovědí na jednu otázku. Co objevili, nebo co už znali alchymisté v těch stoletích 10 až 15? Tak například, pokud jde o laboratorní postupy, dnešním jazykem řečeno, ano, destilaci, ve 12. století už znali alkohol a nazvali spiritus víny. Tak vznikl označení špirák přece. A já si ještě pamatuju, že to je lékárnický název spiritus víny diluty, tedy ano, zředěný alkohol vinný. A že byl k mání v mém dětství, dali se kupovat v lahvičkách, no samozřejmě spíš jako k dezinfekci a tak. Sublimace, to je získání pevné, ale těkavé látky, jako je síra například, nebo kafr je nejznámější, který přestože to je bílá krystalická látka, tak těká tak extenzivně, že třeba na jemných analytických váhách stačí trošku nasypat a ručička se pohybuje, aniž si tam ubíráte. Krystalizace slouží nejenom k čištění látky, ale taky oddělení třeba dvou sloučenin od sebe. Extrakce, zejména z rostlinného materiálu se získávaly nové substance, ať už vodou, vyluhováním, nebo už třeba tím alkoholem. Dále už znali mnoho laboratorních pomůcek. A to nejenom hliněné tyhlíky, misky a podobně, ale ať už kovové a dokonce skleněné.
a skleněné baňky, jako byly křivule. Viděli jste někdo ještě křivuly? Dneska je to velice vzácná věc už. Tak ano, chemik chce vidět nebo dívat se, jak probíhá ta reakce. Přesto všechno však alchymii vědě experimentální. Zatím, co si chybělo. A ve srovnání s fyzikou a s matematikou bych řekl, že chyběly racionální teorie. A to trvalo ještě několik set let, když i se podařilo tento nedostatek odstranit, ale pak už to nebyla alchymie, už to byla chemie. Vyvrcholení hospodářského i kulturního rozvoje v první polovině druhého tisíciletí je renesance. V tomto procesu sehrává roli, teď to nazvu chemicky, jakéhosi katalyzátoru, knihtisk. To bylo nakopnutí, já nevím, čeho všeho. Když si vybavíme třeba toho Lutera, který svůj postulát ručně napsaný musel vyvěsit, přitloukat na vrata té katedrály, teď to město Heidelberg to nebyl. Wittenberg, ano. Tak. A díky knihtisku za rok ten postulát už byl k mání téměř ve všech hlavních městech Evropy. A nešlo jenom o knihy, ale samozřejmě časopisy, postupně potom i noviny, jen si vzpomeňte, jakou roli sehrály noviny období francouzské revoluce. A kolem těch časopisů vznikají už učené spolky taky. Ale dochází i ke korespondenci takových velikánů, například Lomonosov, Lavoisier. No, ukazuje se, že jak si byla ukojena potřeba lidí předvést, prezentovat svoje znalosti, ale také, a to si přiznejme, získávat prioritu, už tam to začínalo. V některých oborech samozřejmě. Roku 1604 vydává Basilius Valentinus knihu s poněkud poetickým titulem Vítězná triga Antimonu. Víte, co byla ta triga, ne? Tam triumfální troj spřeží. A tak, pardon, promiňte, nechtěl jsem urazit. Kde, a v této knize byly už popsány všechny tehdy známé sloučeniny antimonu a jejich vlastnosti. V roce 1610 vyšla kniha na tehdejší dobu s velmi slibným titulem, ale já jsem bohužel ztratil autora. Ale ten titul byl Chemik začátečník. Jak, prosím? Začátečník. Prosím vás, dotaz. Dobře, jak oni usoudili, že základem těch tří sloučenin je jeden prvek, antimon? Já, promiňte, předcházíte tomu, co bych rád vyložil. Podobný vývoj tedy prodělávala taky chemie a takovým výrazným představitelem těch renesančních věd byl Paracelsus. 1493, a tam není datum, ale to je moje chyba, zemřel, narozen 1493, zemřel 1541. Plným jménem, no já to nebudu zase deklamovat. A byl to syn lékaře z malého města Einsiedeln ve Švýcarsku.
kým byl Paracelsus. Učenec, dobrodruh, pijan, štvanec i arrogantní provokatér. A já si dovolím z té knížky něco vám přečíst. Představte si tu scenérii podvečerní nádvoří Bazilejské univerzity, jsou shromážení bakaláři, všichni profesoři, jsou zapálený ohně a z toho přítmi se rozléhá hlas, který prostě naplno říká toto. Vy všichni mě budete následovat. Vy, Avicenno, Galéne, Rhazesi, vy, pánové z Paříže, Kolína, Vídně a kohokoliv živý Rýn a Dunaj, vy, podobní Aténaňům, Arabům, Řekům, Židům, všichni mě budete následovat. Řemínky mých střevíců jsou vzdělanější než vy všichni. A všichni staří spisovatelé dohromady jsou méně nadaní než vousy na mé brady a temeno mé hlavy. A zatímco ozvěna hlasu ještě doznívá, mistr hází do plamenu knihy lékařských veličin, k ním se právě obracel. Nestrnuli jen studenti, otřesena byla nejdřív univerzita a potom celá tehdejší vědecká Evropa. No a tento muž to byl Paracelsus. Takže od té doby přece se říká bombastická reklama. To skutečně předtím to nikdo neznal to slovo. Tak. Učil, že vše, například železo, síra, ocel, olovo, smaragd a tak dále, není ničím jiným než síra, rtuť a sůl. Tu sůl jsem dal do úvozovek, protože to je jakási tajemná, nepopsaná blíže substance v pravém slova smyslu. Vůbec ještě pořád se mluví o substancích, ne o látkách a ne o sloučeninách. Podobně i člověk je složen z těchto substancí. Co je ta sůl? Vzpomeňte si na Aristotelovu teorii na čtyři praelementy. Ano, tohle je něco úplně nového. Paracelsus na tehdejší dobu byl patrně úspěšným léčitelem různých chorob. Léčil mimo jiné i syfilidu rtuťovými mastičkami a stává se zakladatelem jatrochemie. Jatros je řecký lékař. Ano, lékařská chemie. Ta se dosud jaksi uznává jako samostatný určitě disciplína. Na každé lékařské fakultě, katedra lékařské chemie. Sice jako mladí chemici, my jsme se na ně dívali trošku jako z ruchu, no, jaká pak lékařská chemie, dělali jsme si legraci. Ano, ale je i lékařská fyzika, ale není lékařská matematika. Že? No, dobře, to odpustím si nějaký ty jedovaté poznámky. Objevil a praktikoval látkovou závislost některých látek. Malé množství léčí, velké zabíjí. Já, abyste si to dobře pamatovali, jsem kardiak. Tohle nosím stále sebou. Ano, malé množství, desetina miligramu, stačí, aby mě srazil tlak, uvolnilo se mi dýchání a podobně. A stačí několik desítek miligramů,
a může zabít. Samozřejmě v dnešní, v tom, té, už ani se to nenazývá nitroglycerin, v tom spreji vůbec není nitroglycerin a patrně pro tu vysokou toxicitu byla dlouholetá, jaksi, konal se dlouholetý výzkum, nahradit to něčím jiným, tak tady teď ta účinná látka je dinitrát nějakého jiného cukru, myslím, že to je izosorbóza, ale za to neručím. Čili už to není ten pravý nitroglycerin, který vynalezl už asi v roce 1840 a něco nějaký italský chemik a nazval ho třaskavým olejem. Ano. Takže dávková závislost. Objevil Paracelsus léčivé vlastnosti některých minerálních vod a těch solí, které z nich získává. A co už je úplně překvapivé, při té jeho povaze, a mluvil jsem o hermetické alchymii, tak on prosazoval předávání zkušeností. To bylo něco nového. Takže při všech jeho charakterových nedostatcích platí, že byl zakladatelem jatrochemie a měl takovýto postoj ke vzdělávání ostatních kolegů. Uznával astrologii ještě, neuznával Avicennu a Galéna, i když přejímal některé jejich názory. Procestoval celou Evropu, byl až v Turecku i v Bratislavě a léčil mimo jiné Erasma Rotterdamského, který mu napsal velice úctivý dopis a tu větu jsem vypsal. Nemohu ti nabídnout odměnu úměrnou tvému umění a znalostem. Možná, že taky potom nechtěl nic platit, ale že by tohle mohlo stačit. Paracelsus dělil své léky na dvě skupiny. První byly ty méně účinné ve směs živočišného a rostlinného původu. Ty účinnější nazval arkána, to nevím, co to znamená. A to byly ty anorganické sloučeniny získávané především z minerálu nebo tedy z těch minerálních vod. No, jeho smrt byla poněkud nedůstojná, ale odpovídala jeho životnímu stylu. On žil v poslední období, žil ve Štrasburgu pod ochranou tamějšího arcibiskupa a jednoho dne ráno ho našli mrtvého na ulici s rozbitou lebkou. Takže to byl Paracelsus. Na začátku 16. století byla alchymie hodně rozšířena kromě Byzance, především v Itálii, Francii, Anglii, Holandsku, Švédsku a Německu. Málo se o ní mluví ve Španělsku. A možná, ovšem to je jenom moje spekulace, že to souviselo s tamější inkvizicí, která teda velice tvrdě vystupovala vůči takovým, třeba když uvážím některým těm podvodníčkům, co hlásili tu transformaci a tak dále. Nevím. Samozřejmě Rakousku-Uhersku se vůbec nemluvilo o alchymii, což bylo zcela logické. Tam ještě doznívala turecká, osmanská okupace. Ale kromě zmíněného silného vlivu knihkistku bylo novým
takovým, bych řekl, faktorem, který výrazně tu tehdejší vědu až nakopnul, řeknu takhle ošklivě, že ty chemici přešli na důsledné vážení a měření svých reagencí. To bylo úplně novum a samozřejmě začínali s tím Holanďané. Říkám samozřejmě, však oni měli taky objev mikroskopu, že, který taky znamenal úplně nový pohled na biologické záležitosti, to řeknu úhrně. A jeden z těch výrazných Holanďanů byl Jan van Helmont. Tamhle máte. Hned 16. století. Který byl právě tím pečlivým experimentátorem a už nepodléhal žádnému mysticismu. Cenné byly už jeho první pokusy. Zjistil, že kovy se rozpouštějí v kyselinách, vznikají soli, ale z nich se dají kovy získat nazpět. To byl výrazný pokrok. Hlásal, že z ničeho nic nevzniká. Ano, ale k zákonu o zachování hmoty ještě se nedopracoval. Za to už rozlišoval páru a plyn, například i důlní plyn. A plyn vznikající při kvašení organických látek. A ano, a třeba i v žaludku. A ten nazval gáz ventrózum. Jeden jeho typický pokus popíšu. Vsadil do nádoby mladou vrbu, pečlivě opral kořeny a zvážil předem a 5 let ji zalejval jenom, ne, tehdy nebyla destilovaná voda, ale deštivou vodou, protože už věděl, že když odpaří normální vodu, tak tam jsou nějaké ty sole a tímto ten pokus nechtěl ovlivnit. Zvážil a mylně usoudil, že tedy vrba vlastně rostla jenom z vody. Konec konců, podívejte, tehdejší člověk, co si myslel o těch rybách? Z čeho jsou živy? No, z vody. Takže ta vrba taky rostla z vody. Významnější byl jeho další pokus. To vzal kus bukového dřeva o váze 62 liber, tehdejší. Užívám jednotku. A pak ji spálil a zjistil, že popel tvořil jen jeden díl z těch 62 dílů. Z toho plyne, že dřevo se skládá tedy z toho jednoho díla a něco, co při spálení uteklo. A to nazval Spiritus Silvestris. Tajemný, prostě nic. Ale nebyla už to pára. A proto nazval tím novým názvem gáz. Už jsem se o tom zmínil. A zjistil, že stejný plyn vzniká při pálení jiných organických látek nebo při kvašení taky. O tom už jsem se taky zmínil. Připravil ale už i jiné plyny. Oxid uhelnatý například, oxid dusičitý, siřičitý, ale izolovat a definovat to ještě neuměl. Také dělal pokusy s hořící svíčkou pod zvonem.
to se bude opakovat a proto vám to popíšu trošku. Představte si mísu s vodou, na plováčku je svíčka a přikryjete to skleněným zvonem. Helmont to sledoval a zjistil, že při hoření plamene stoupá voda uvnitř zvonu, plamen se zmenšuje, až zhasne. Vzniká tedy ten gáz Silvestris, ale část vzduchu nějak zmizela. No a teď vzduch, jeden ze čtyř praelementů, vidíte. A on shoří, může shořet praelement. Zůstala mu tato otázka. No, ukončíme to povídání o van Helmontovi s tím, že byl první alchymista, chemik, který své reagencie velice pečlivě zvážil. Další rozmach chemie se váže ke jménu Otto Tachenius, prosím, který v jednom svém spise napsal, Ivane, dávej pozor, ty máš rád latinu. Omnia salsa in duas dividentur partes in alkali et in acidum, čili všechny sole se skládají ze dvou částí, ano, z alkalích, tedy bazických nebo zásaditých látek a z kyseliny. Dokázal to například i v případě mídel, o nich prohlásil, že jsou solemi jakýchsi kyselin a alkálie. Ty kyseliny nazval olejnaté. No, předešel dobu trošku, protože jedna z těch kyselin může být kyselina olejová. Dneska je celá definovaná sloučenina. Zjistil také, že korozi tehdejšího nádoby způsobují alkálie. U duběnkového inkoustu zjistil, že tmavou barvu způsobuje přítomnost železa a přidáním kyseliny ta barva mizí, ale vrátí se, když přidáte zpětně zásadu. No, tímto objevem otevřel vrátka do oblasti těch takzvaných chemických indikátorů. Kdo z vás si vzpomene na lakmus? Lakmusový papírek. A, děkuju, učili jste se. Ale co byl ten lakmus? To už je, no to nic. Tak prostě bylo to barvivo, nebo barevná látka z nějakého islandského lišejníku. Ale byl první, kdo tedy vlastně vyrobil indikátor, ale ještě se s tím setkáme. V 17. století se nerozvíjí jenom ta, možná vznešeně to nazývám, badatelská strana chemie, která vlastně začíná přispívat k zániku alchymie. Vznikají průmyslová odvětví, nová, například textilní. A tam jsou žádána nová barviva nebo třeba látky pro bělení plátna. A tento rozvoj velice výrazně jaksi způsoboval německý chemik Rudolf Glauber, 1604 až 70. Možná, že ještě ve vaší lékárně se vyskytovala Glauberova sůl. Tak to potom Glauber vyráběl už ve své továrně a tím si udělal jméno. A v roce 1653 napsal dílo s příznačným názvem Miraculum Mundi, tedy přímo světa, že? Řešil teorie kyselin a zásad
A chemickou afinitu popsal metaforicky jako lásku a nenávist. Ty dvě složky se vzájemně přitahují, ale z částice jedné té složky tak si se odpuzují. Pracoval s kyselinou sírovou, kterou už dokázal získávat dvěma způsoby. Jednak pálením síry a potom takzvaným komorovým způsobem, který se stal na dlouhá léta potom zdrojem výroby kyseliny sírovy, a to je pálení dusičnanu měďnatého. Ale připravil už také kyselinu solnou i dusičnou. Tak o tom síranu Glauberově soli jsme už mluvili. Je to tedy samozřejmě síran sodný, takzvaný dekahydrát, to znamená, že jedna molekula vody, jedna molekula síranu váže 10 molekul vody. Ovšem tohoto jevu se dá využít například při odvodňování, dejme tomu alkoholu, máme třeba 80% alkohol a potřebujeme ještě, aby byl odstranit ten zbytek, který už destilačně jde velmi špatně. Tak tedy vypálí se síran sodný, asi tak při 200 stupních, a nasype se do toho alkoholu, do té směsi, nechá se tam pár dní vykrystalovat, a se to může slít, a je tam alkohol o vyšší koncentraci. Neříkám 100%, ale zvýšené. Mimochodem, takhle se dá využívat taky síran měďnatý, a který, když se vypálí, zbaví se vody, tak to není tak běžně známo, tak je to bílá sloučenina. Bílý prášek. A ovšem, když jsme to dělali někdy v laboratoři, tak někteří kuřáci nám nadávali, protože ten prach ve vzduchu, ano, ten působí, že kuřákům nechutná cigareta. Podobně je to mimochodem dusičnan stříbrný. Jo. Takže, no nic, můžete to zkusit někdy. Tak, Glauber ještě zůstává zastáncem jatrochemie, to znamená ty tři sloupy, z čeho se skládáme, ale sám už se věnoval obecně chemii. Napsal další díla Opus minerale v roce 1651 a souborné dílo Opera omnia chemica 1658. Jinak on byl taky zdatný podnikatel a podle toho se choval. On už svoje znalosti jen tak jako do placu nedával a jednu dobu žil v Holandsku a tam založil ústav, který nazval Hermetic Institute. Suchou destilací dřeva získal řadu sloučenin, fenol, toluol, xylol a tak dále. Jak jsme na tom s časem? No dobře. Já zvolním, protože ztrácím dech taky. Ve stejné době jako v Německu se rozvíjí chemie i v Anglii. Ale na prvním místě uvedu jméno učence, který byl možná více filozofem než přírodovědcem. A je to Francis Bacon. 1561 až 26, který ve svém spise Novum Organum, tedy nová věda, napsal mimo jiné. Věda má obohacovat život novými objevy. Věda se má využívat ve výrobě. Já jsem si vzpomněl na tu naši vládní komisi, co vede Bělobrádek, ne? Komise pro, jak je to, výzkum, výrobu.
A inovace, tak inovaci to ještě Bacon to neuváděl. No, pokud jde o tom, ještě filozof a přírodovědec, tak to trvalo strašně dlouho ještě, než ty přírodní vědy se oddělily od filozofie. A podotýkám, že Pražská přírodovědecká fakulta Karlovy univerzity byla založena až po vzniku Československé republiky. Myslím, že přesně to bylo buď rok 23 nebo 26, tak nějak. Ano? Čili přírodní vědy vždycky byly i vyučovány v souboru těch filozofických věd. No, obšírněji se budu věnovat činnosti anglického vědce, jehož jméno nesmí chybět dosud v žádných vysokoškolských učebnicích chemie, a kterého mnozí historikové považují za zakladatele moderní chemie. A je to Robert Boyle, 1627 až 91. Pocházel z bohaté rodiny, otec byl hrabě z Yorku. Boyle byl zázračné dítě. On, tehdy bylo zvykem, že děti se dávali do internátních škol, ale on nesnášel internát, takže se učil doma a údajně v 8 letech uměl latinsky a řecky. Jinak latina ještě nadále byla tedy komunikačním jazykem mezi učenci v té době. A místo toho potom jako mladík cestoval po Evropě. V roce 1667 založil královskou společnost, jehož heslem bylo Nullius Verba. Dalo by se to přeložit různě, nejdrsněji a žádné keci. Ano? Nade vše jsou experimenty. No, konec konců, ano, věda je empirická věda a tak dále. Založil časopis Philosophical Words, ve kterém napsal: chemici byli dosud vedeni pouze úzkými zájmy, chyběly jim vyšší cíle. Pokusím se pěstovat chemii ne jako obyčejný chemik, ale jak to sluší, jako vědec. No, to je slovo do pranice. V roce 1620 byla založena Royal Society, jejímž duchovním otcem se stal také Boyle. Žádal a docílil zrušení protialchymistického zákona Jindřicha III. Jeho práce tedy, no, už jsem to říkal, že budu se mu věnovat trošku víc. Boyle pracoval podle zásady: teorie má vznikat na základě experimentu. Začínám vám odpovídat, ano? Vzpomněl jsem si na jeden citát, pronesený o několik století dříve. Zní takto: vyhýbej se naukám takových badatelů, jejichž argumenty nejsou podepřeny zkušenostmi. To nebyl žádný chemik, ale Leonardo da Vinci. Je to hezký, ne? Co jsou zkušenosti? Jak se získávají? Jedině experimenty. Boyle se zabýval mimo jiné chováním plynů a odvodil zákon. A kdo pak vás si ještě pamatuje? Boyle Mariottův zákon. No, ty jsi vždycky se hodně učil, ale další. Tak řekni, Petře, nahlas. Jak zní? PV rovná se konstanta. Nahlas. PV rovná se konstanta. Tak to je všem jasný teď, ano? No, prostě tlak plynu je nepřímo úměrný, objem plynu je nepřímo úměrný, úměrný tlaku, ano? A to zákon platí z nich, to je konstanta. Takže to konec konců na to stačí
obyčejný nafouknutý balónek a když to zmáčknete, že, zmenšujete objem, tak ano, roste ten tlak. To vnímáte i rukama. Takže už jsem řekl, že Boyle se zabýval chováním plynu, odvodil ten zákon a zjistil, že barva fialkového oleje se mění podle kyselosti prostředí, čili druhý, další objevitel chemického indikátoru. Ano? Tam to byl dubienkový a tohle je fialkový olej. Přispěl ke vzniku korpuskulární teorie. Částečky látek se přitahují a vzniká sloučenina, kdežto při rozkladu ty částečky se oddalují. Korpuskulus je tedy částečka. Prvek je substance, pravil Boyle, kterou nelze rozkládat na ještě elementárnější substance. Kdo pak to první řekl? Řekl. Demokritos. Atomoi. Ano? Dopouštěl se taky omylu. Kovy nepovažoval za prvky, ale za substance, za sloučeniny. A když se dají rozložit například působením kyselin, tak by se mohly také přeměnit. To je jisté dědictví alchymie, že takový ten postoj. Složení vzduchu ještě neodhalil, ale z pokusu se skleněným zvonem, opět ten zvon, usoudil, že má několik složek, ten vzduch. To znamená, oheň má své částečky. Například lupou zapálil nějakou látku pod sklem a hořela. Vzduch tedy není praelement. Problém hoření přechází do dalšího století, kdy vzniká takzvaná flogistonová teorie, ke které se i Boyle hlásil. Pokusům z plyny chodil Boyle pro oxid uhličitý do blízkého pivovaru, kde musela být pěkně vyčíněná měchuřina. Prostě jímal tam ten oxid uhličitý nad varnou piva. Byli jste někdo v pivovaru někdy? A skutečně to je vlastně jedovaté prostředí. Ale já jsem prožíval svoje mládí ve vinorodném kraji, měli jsme sklep a byli jsme varováni, že v době kvašení, ano, tam jako nemáme co prodlévat, zejména děti, a do některých sklepů se chodilo s hořící svíčkou na tyči. Ano. S korpuskulární teorií souvisel i problém vakua. Co se stane, když tedy spálíme ten praelement a vznikne vakuum? Ta teorie těch čtyř praelementů ještě v pozadí, abych tak řekl, strašila i dál. Co se tedy stane, když ten jeden spálíme? Vyhlásil jaksi takové to všeobecné mínění Descartes, který říkal, to je horor vakuí, celý to nazírání na to. No, ten problém vyřešil Torricelli 1618 až 70, který sestrojil první barometr. Já jsem si to udělal v laboratoři taky. Prostě vezmete skleněnou trubičku, máte lahvičku s rtutí, ale předtím zatavíte jeden konec té trubičky a pak naplníte rtutí tu trubici a opatrně obrátíte.
a ona ta rtuť nevyteče. Sice kousek odteče od konce, ale tam vzniká to vakuum. A to souvisí už s tlakem vzduchu na tu rtuť, která je v té nádobce. Dalším chemikem tohoto období je Georg Stahl, německý chemik, 1660 až 1734. Sice vycházel ve své práci ještě z principu jatrochemie, ale už přijal tu korpuskulární chemii, tu teorii taky za svou. Malé částečky, závorka atomy, se zhlukují do velkých skupin. To je už můžeme pojímat, ano, do molekul. Částečky se nedají oddělit, ale jejich existenci lze odvodit na základě jejich chování. Tehdejší základní poznatky by se daly zhrnout asi takto, pokud jde o flogistonovou teorii. Váha kovu při pálení narůstá, přijímají kyslík z prostředí, ze vzduchu, ale ve vakuu nikoliv. To byl důkaz, že s tím má co dělat vzduch. Hmotnost nekovů, jako je síra, uhlík nebo to dřevo, při hoření ze substance odchází jakožto flogiston, zůstává jen ta malá nespalitelná část. Z toho byl závěr, že látky se sestávají z nespalitelné části a z flogistonu. To je celá ta teorie. Ovšem výzkum plynů byl teprve začátci, k jejich identifikaci dochází potom až později. Jinak Stahl už došel k názoru, že například koroze kovů je vlastně pomalé hoření, protože přijímají ten kyslík také a zvyšuje se jejich váha. A tvrdil, že tavení je opak hoření, zejména když to tavení probíhalo například za přítomnosti dřeviny a uhlí. A vzniká kov. No to je redukce. Tak, vážení, já už mám jenom Lavoisiera a času máme dost, vidíte. Ovšem Lavoisier si zaslouží taky hodně času. Je zcela přirozené, že celospolečenské události v 18. století, a já je nebudu teda tady před, jaksi opakovat, že by nevyvolali příchod velikánů také na poli vědeckém. Ale ten čas mě nutí, abych z celé té plejády zvučných jmen vybral jen jednoho, který nejenom co do vědeckého významu, ale také kvůli jeho tragickému osudu. Almonachovanec. Prosím? Almonachovanec. To máš napsané Almonachovanec. Jo. Já ho tady mám. Měl bych. Já doufám, že na něj dojde. Počkej. Ty jsi mě dostal. Já jsem ho někde založil. Dobrý. Tak. Antoine Laurent Lavoisier. Datum narození je uveden. Je mnohými považován za Newtona moderní chemie. Narodil se v zámožné rodině v době, kdy v Paříži začínaly vycházet první svazky Diderotovy encyklopédie. Byl velmi talentovaný, už jako 23 letý byl zvolen do Francouzské akademie věd.
v 29 letech se oženil s 13letou Anne Marie, která ho oddaně podporovala až do jeho násilné smrti. Lavoisier pracoval hodně ve veřejné správě Paříže, staral se o zásobování vodou a tak, kanalizace a takovéhle věci. Takže na chemii měl čas jenom o nedělích. Byl důsledným zastáncem empirie, přestože zpočátku se ještě přikláněl k teorii čtyř praelementů. Tak pár jeho pokusů popíšu. Vařil vodu 101 dní ve skleněné baňce a poznal, že zbylý bílý prášek, který není nic nového a je to vlastně jenom vyloužené sklo. Ale žádný nový element. Stejným způsobem se vypořádal i s flogistonem. Při žíhání olova na vzduchu dochází ano ke zvýšení hmotnosti, tedy vzniká oxid, ale v uzavřené aparatuře se váha celkově nezměnila, proto vzniklo to vakuum. Pokus se svíčkou ve zvonu. Svíčka za chvíli zhasla, voda ve zvonu stoupla vždy, a teď pozor, na rozdíl od předchozího, kdo to byl? Ano. On přesně popsal, že to je vždycky 1/5 toho množství vzduchu. No, to je asi ano, ze složení vzduchu víme, že to je asi tak 75%, prosím. No a námitka, ale vznikne z toho kysličník uhličitý ve stejném počtu molekul. A kam zmizí? No, zkuste se vyvolit. Dobře. Ale to je docela trvá. Ne, jako když se ten pokus dělá, tak to hned stoupne. A to musí být rozdělen teplota, ne tím, že se stihne rozpustit. To je strašně zajímavé, co říkáte. Já bych namítal, když už nic jiného, že oxid uhličitý je rozpustný ve vodě. Ale tohle, ano, namítal Lavoisierovi jeden novinář, který s ním začal na toto téma diskutovat, a ten zase tvrdil, že ta svíčka zhasne proto, že vlastně tam stoupne tlak té vody a proto zhasne svíčka. No a Lavoisier řekl, no tohle není žádný vědecký pokus, popis a tak dále, to neberu. A ovšem ten novinář se jmenoval Jean-Paul Marat. No, takže teď jsme trošku něco jsme přivolali, ale k tomu se ještě dostaneme. A i dalšími pokusy dokázal přítomnost kyslíku i ve sloučeninách. A protože šlo o oxidy kovu, tak ten plyn, který tam hraje roli, nazval oxygen. Oxos je řecky kyselé a donor kyselého, oxygen. Ten název úplně nesedí, ale vzali to také Němci například, německy Sauerstoff, že jo? A Češi kyslík. A nesprávný úplně je proto, že je hodně kyselin, které nemají vůbec kyslík. Všechny halogenovodíky, kyanovodík a tak dále, tak dále. Dokonce organiční chemici znají, co jsou to C kyseliny takzvané a tak dále. Ale to myslím, že to bych tak přísně nebral. V roce 1787 vydal knihu Obecná metodika chemického názvosloví, kterou později zdokonalil Berzelius, a o dva roky později potom Základní pojednání o chemii, kde popsal 33 prvků, z nichž jenom dva popisy měly chyby. Což na tehdejší dobu byl základní prostě
přínos do chemické vůbec chemického světa. Bylo zajímavé, že první jeho spis z roku 1777 o hoření obecně mu akademie zamítla, ačkoliv v něm byly tyto zásadní téze, ty uvedu. Každé hoření je provázeno ohněm nebo světlem. Za druhé, látky mohou hořet jen v přítomnosti kyslíku. Za třetí, váha kyslíku spotřebovaného při spálení se rovná přírůstku váhy látky spálené. Teď jenom, že mu akademie zamítla tu práci. Jaký tam byl tehdy zvyk? To stojí za to popsat. Autor odevzdal rukopis do zapečetěné obálce a vedení akademie tu obálku na rok, ano, odložilo. Za rok, během toho roku, ten autor měl možnost něco ještě upravit, vylepšit a tak dále. Pak se to znovu přečetlo a mohl publikovat. Ono, ta doba zrání té publikace, bych řekl, že nebyla tak špatná. Samozřejmě dneska rok ztráty někde, že jo, priorita a tak dále, no to vůbec nejde, že jo, někdy jde o dny. No, prosím, to bylo tehdy. A teď, jak a proč přišel Lavoisier o hlavu? Tak tedy o Maratově jsme mluvili, i když on, víte, jak zemřel, ne? Charlotte Kordajová ho zapíchla ve vaně. Moje žena se jmenovala Charlotte taky, ale jak vidíte, jak si nikdy na mě nůž nebrala. Ale při té návštěvě u Lavoisiera Mara prohlásil, měli by ho pověsit na pouliční lampu. No, než k tomu došlo, tedy ne zrovna tímto způsobem přišel o život, tak přišla Charlotte a zabila Marata. Ale Danton řekl, republika nepotřebuje muže vědy. Ale on byl za něco jiného popraven. Prosím? On byl celník, on byl výběrčí daní. Nerozumím. Lavoisier byl výběrčí daní. Já bych se o tom zmínil. Děkuju. Čili, ano, to bylo všem jaksi jenom záminka. Protože, ano, Lavoisier byl královský výběrčí daní a on sám samozřejmě osobně to neprováděl. Měl na to svoje lidi a možná, že to byli ty tehdejší exekutoři nebo pochopové, že tedy nešlo to zrovna jako jemnými způsoby a tak. Ale toto bylo využito, tato skutečnost, a skutečně on potom šel pod gilotinu. No, já bych ještě si přidal takovou maličkost. On, ten Lavoisier, byl trošičku showman taky. A své pokusy rád předváděl někdy také ve vznešené společnosti. Takže jednoho dne si usmyslel, že předvede důkaz, že diamant hoří, že to je uhlík. Tak se sešla vznešená společnost, on připravil lupu a stojan a od jedné dámy požádal, aby mu půjčila tedy svůj diamantový prstýnek. On to upnul do svěráku, namířil lupou a to prsklo. A po diamantu byla dírka a šlechtičně smutné oči prohlášil. Ale diamant má tak tisíc... Prosím? Diamant, myslím... Nerozumím. Hoří diamant, tak asi 100 tisíc stupňů. No a co má být?
Já nevím, jestli tímhle vyvinete jako tolik takovou teplotu. A to není iniciační teplota ta, z té lupy? Nevím, kolik má. No, pane kolego, já nevím, ale toto nevím, se píše v mnoha knihách a já, když no, tak to zkuste, jo, zkuste to. Ale vemte tedy silnou lupu. Takže. Tak, abych vyhověl Petrovi. Já jsem myslel, že tím, že tou popravou Lavoisiera končím, ale tak, abychom nezapomněli. Ale bohužel je to dost příznačné, že mezi těmi slavnými jmény té doby skutečně nebylo ani jedno ruské, aspoň jsem nenaležel, a první je Lomonosov. A tak tedy, ano, je tady uveden, ne? Není? Tady je, 18. století, 17. a tak dále. Pocházel z chudé vesnické rodiny, jako 19 letý utekl do Moskvy, kde se živil, jak se dalo, jak se někdy říká, a doplňoval svoje vzdělání, živil se sám. V roce 1735 dostal, nebo vzali ho do tehdejší akademie, ta už ruská akademie existovala, a tam od ní obdržel stipendium na studijní cestu po Evropě. Po návratu roku 1745 byl jmenován profesorem na univerzitě v Petrogradu a tam založil první chemickou laboratoř v Rusku. Upozorňoval na nutnost přesného sledování hmotnosti reagujících složek a před Lavoisierem objevil, to se tvrdí, zákon o zachování hmoty při chemické reakci, ale samozřejmě v Rusku to nemělo odezvu a ani na západě nějak jako, no prostě v nějakém tom vědeckém žurnálu se to neobjevilo, takže to se všeobecně připisuje Lavoisierovi. Jinak Lomonosov byl všestranně nadaný člověk, byl básníkem, dramatikem, na druhé straně se věnoval mineralogii, geologii, dokonce meteorologii. A ano, nemusím to nějak zdůrazňovat, že ta univerzita je tedy nazvána po něm. Tak a to je ode mě všechno. A jsem k dispozici vaší dotazy. Prosím pěkně, řídit diskuzi si bude docent Bereš sám, ale respektujte, prosím, nemluvte všichni na jedno. To je jedna důležitá, ta druhá je tamhle ta mistička. Tam se ukládají penízky na pronájem této krásné klubovny. Kdo na to zapomněl, tak má teďka vzácnou příležitost tam tu pomolu s nějakým klubem. Já bych se zeptal, to znamená základ alchymie je starý Egypt. Ano. V té době, jak to vypadalo v jiných oblastech světa? A druhou myšlenku, když jste hovořil o těch kovech, tak jsem si vzpomněl na ten indický antikorozní sloup, jak ano. Je ten starý. A dál, ví se dneska, proč nekoroduje? No, tak na tohle, neodpovím, ale jisté je, že například v Číně zhruba asi tak v 5. tisíciletí už znali léčivý účinek prvního alkaloidu vůbec, a to je efedrin, který je tedy produktem, nebo se nachází v rostlině s takovým krásným českým názvem, ono se jmenuje chvojník, teda
pozor na to, ne hnojník, ano. A chojník obecný. A používali ten výluh nebo čaj z listů na léčení dýchacích cest. Ten efedrin je zajímavý ze dvou hledisek. Nebo ze dvou důvodů takhle. Tak to je první ten léčivý účinek a jeho jaksi osud, nebo ten efedrin od té doby už sledován jako léčivá látka a tak dále. Jednak se dostaneme zase k tomu Paracelsovi a jeho tézi malé množství léčí, velké množství zabijí. V roce 1956 byla olympiáda v Římě. Nějaký dánský cyklista měl zánět dýchacích cest a vyžádal si efedrin, který se tehdy normálně podával, a vzal si toho moc. Ano, dýchání mu povolilo přívod kyslíku natolik, že on doslova spadl mrtvý z kola. Ano, malé množství léčí, velké zabíjí. Druhá věc je, efedrin je nejpřístupnější výchozí látkou metamfetaminu, který je více znám jako pervitin. Jednoduchá reakce, redukce jodovodíkem, červeným fosforem a jodem. Jedna jediná reakce a máte pervitin. Takže ano, já částečně odpovídám. Samozřejmě, co se dělo v Číně tisících letech před naším letopočtem, nevím. Ale i v Indii už byly známé léčivé látky a metalurgie na poměrně vysokém stupni. Ten problém toho sloupu, myslím, že nad tím prostě se bádá pořád, ale nevím, jestli už to přijatelné vysvětlení je známé. Prosím. Já bych měl jednu námitku k té roli empirie, že Leonardo da Vinci to naštěstí nebral do důsledku, takže takové nápady jako padák nebo kluzák nechal naštěstí vyzkoušet ostatní a tím pádem se dožil vysokého věku. No tak, ano, jistě. Dobře, já tak uvedu ze svého života takovou legrační historku. Když pracujete s kovovým draslíkem, tak musíte pracovat rychle, protože i vzdušná vlhkost stačí k tomu, ano, že ten kus na pinzetě už vám chytne. A já jsem něco přednášel v chemické společnosti a mimo jiné, ano, že tam provádím reakci alkoholátem draselným. A někdo namítá, říkal, no jo, ale to je velice nebezpečné, jak to děláte? Já jsem řekl, nebyla to pravda, a řekl jsem, já to dávám dělat laborance. Takže další, prosím. Ke vzniku alchymie, zřejmě to bylo víc center, ty jsi tady mluvil o Číně, co se týká naší části země koule, to znamená v podstatě začátek zemědělství v tom úrodném pruhu, který je na východním pobřeží, na západním pobřeží Středozemního moře, tak tam
zemědělství zároveň bylo vázané na to, že tam byl určitý populační tlak rozpínat se dál, dál kromě těch míst, které jsou zvlažované srážkami v tom chladnějším období, kdy přicházejí srážky. A byl tam tlak tedy podél řek využít toho, té vlhkosti z ty řeky. A když to využívali, tak začínaly vlastně první závlahy, kdy napodobovali meandry a slepý ramena řeky z období vyšších stavů nebo případně malých povodní. A tohle, když se praktikovalo delší dobu, tak v tomto klimatickém pásmu je převažuje po tomto zlínání a produkty zvětrávání se dostávají blíže k povrchu a dochází k zasolení. To, že jsou to produkty zvětrávání, to nikdo nevěděl, ale věděli, že když se tam objeví takový bílý proužky v puklinách, tak to, že je škodlivý a takže je potřeba už toto území opustit a nepraktikovat tamto zemědělství. A tam, co to vlastně to bílý je, to byl taky jeden z popudů k tomu, aby vznikla alchymie. A teď si když si uvědomíme, že ta praktika nebo to užívání těch závlah se přesouvalo do údolí Nilu a to byl velice bohatý stát a silný a mocný, tak tam proto zřejmě ta alchymie zapustila nejvíc kořeny a nejvíc se tomu lidé teda v okolí faraona věnovali. Třeba teda i otroci, to je jedno, to se nerozlišovalo tolik. No takhle vyvěrala ze země ta soda, že jo? No, ale to bylo jiné. Ono to nevyvěralo ze země, ono to je vlastně produkt zvětrávání, všechno zvětrávání a uvolnění rozpustných, nakonec části rozpustných solí, ale ty rozpustné sole, protože tam je vysoký výpar, tak byly vytažený směrem k povrchu a když se to často zavlažovalo, tak ono to potom prosáklo níže a z většího profilu, třeba ze 2 metrů, ty rozpustné sole byly vytažený k povrchu a tam se vysrážely. A právě ten bílej prášek nebo ten bílej poprašek v puklinách značil pozor, tady už pořádně nic neporoste. Nechme toho a půjdeme nám. Ale teďka proč to tedy všechno, proč to takhle je, tak to byl takový ten popud ke vzniku alchymie. No, no. Jeden z popudů samozřejmě. Prosím. To zajímavost je, že pokud jde o Francise Bacona, tak je zajímavý, že když jsou příhodné podmínky, takže na stejném místě najednou vyraší 3 géniové. Jeden, který se dožil o víc než 10 let méně než Francis Bacon, to je lehká otázka. No tak 1561, 1620, Shakespeare, že jo, 1564 až 1616, že jo. A pro zajímavost, v té přednášce o harmonii jsem měl, že do třetice, tak jako v Itálii byl Monteverdi, tak v Anglii byl jeden první člověk, který opravdu psal už v tom současným našem dnešním způsobu melodie a doprovázená, John Dowland. A ten žil jenom o rok, ten žil 1562, 1626, jo. Čili takový zajímavý jako lidi na jednom místě, kolik potenciálit by bylo na různých místech, že jo, tak my třeba teďka vyvážíme krejčíře, že jo, ale představte si, že bychom tady na fleku měli přesně ve stejném věku, že jo, 3 lidi, čím je to způsobeno, že jo. Využiju toho času ještě. Proto není potřeba zalejvat vodou, ale vodou dešťovou. Ano, ano, ano. Ale mluvili jsme o tom 5000letém efedrinu, tak něco tak starého, ale taky dobře známého, je historie aspirínu. Již Hippokrates, a víte, kdo to byl, dělal té léčivé z listů vrby bílé. Ta vrba se jmenuje Salix. Ano, Salix alba. A
ta látka, která je tam přítomna, není tedy aspirin, ale je to kyselina salicylová, respektive salicylaldehyd ve formě jako s označením chemickým salicín. Ale ty léčivé vlastnosti té vrby samozřejmě podnítil jaksi mnoho chemiků, aby se s touto rostlinou a s tím výlohem zabývali, až koncem 19. století jistý švýcarský chemik Hoffmann vyrobil kyselinu acetylsalicylovou, přičemž salicylová kyselina je poměrně velice jednoduchá látka, to je jako ta benzová, je tam ještě hydroxyskupina navíc. A acetylsalicylová je na tom kyslíku OH, je acetylová skupina. A bylo to v roce asi 98. A pro firmu Bayer, a teď už víte, že tedy firma Bayer a aspirin, to prostě po celé Evropě, to byl léčivý, lékárenský, lékařský a tak dále fenomén, a kde kdo to nosil v kapse. A dodnes ten náš anopirin, v podstatě je to samé, jenomže ta salicylová kyselina je dost kyselá a působí neblaze na žaludek, tak anopirin je neutralizovaná kyselina salicylová, acetylsalicylová. A sice v žaludku je kyselina solná, ono se to uvolní znovu, ale přeci jenom ta celková acidita je zmírněna. A protože já mluvím o tom proto, že lékaři dost často předepisují třeba půlku anopirinu denně kardiakům nebo budoucím kardiakům, protože snižuje srážlivost krve. A tak každého varuju, ano, klidně berte, ale vždycky po jídle na plný žaludek. A nikdy ne mezi jídly. Jinak dopadnete tak, jako jedna moje dobrá známa, že najednou krvácení do žaludku a vypěstovala si žaludeční vředy. Takže ano, je to vynikající lék, ale musí se dodržovat způsob podání. Jak je to s acetylinem? Cože? Jak je to s acetylinem? No to je to tež, to jsou to dva názvy pro jednu látku. Warfarin je úplně jiná látka, já si oberu taky, ale to je z jiné kategorie. A co to teda dělá ten acetyl, že volí tu sliznici, co dělá? Má snižovat srážlivost. No a co teda dělá s tím žaludkem, to vlastně fakticky? Díru. Na prázdný žaludek se přilípne na sliznici, ano, a doslova vyleptá. Jo, tak to můžu dosvědčit. Warfarin tohle nedělá. A už je lepší ten acetylpirin nebo anopirin rozpustit a vypít to? No jistě, ale zase na plný žaludek. Co superpirin? Proži? Superpirin. Prosím, superpilin byla jedna pitomost. Ano. Já jsem si to ověřil. To byl místo sodné soli, kyseliny acetylsol, to byl hlinitá sůl. Byl superpilin. A on se naopak, na rozdíl od anopirinu, se nerozpouštěl vůbec. Já jsem to vzal v laboratoři, a rozdrtil, dal jsem do vody a míchadlo a hodinu jsem míchal a ono to bylo furt jako kámen. Tak pokud se ty tvůrci tohohle léku se domnívali, že teda ta žaludeční kyselina solná přispěje k tomu,
že se to rozpustí. No on ten hliník jako je dost odolný i na kyselé prostředí. Takže nic lepšího říct nemůžu. Však taky přestali to aplikovat, vyrábět a tak dále. Já si říkám, zbohledně těch, co se v čem rozpouští, tak v Coca-Cole 50. To jste slyšel? Ještě radí na Coca-Cole. Tehdy před 30 lety, jo, tak tehdejší reálie, kofola a padesátník. I o žiletkách se to říká, že se žiletka údajně rozpočí. Prosím vás, hlaste se, jo, abychom nemluvili všichni najednou. Tak. Prosím, Luboš. Ještě bych se vrátil k tomu Paracelsovi. Ano. Jak zavedl tu léčbu pomocí těch anorganických sloučenin, tu děla stříbra a nevím všeho. Jak on na to přišel? On měl nějaký pokusný lidi, nebo jak on? Co na to přišel nějaký metodou pokus omyl? Nevím. Měl na to nějaký na tohle vám nezodpovím, protože jak si ten můj zdroj, z čeho jsem čerpal, tak to tam nepopisuje. A jiný zdroj, ale tehdy se leccos i té léčivé látky metodou Monte Carlo. No jasně, asi právě se má to třeba ta odvaha, dává někomu něco jedovatýho. Mě nevěděl, že tam tu tě jedovatá. No tak asi to zjistili, že jsem dělal. A o placebo vůbec neslyšeli. No, takže to bylo prostě risky. Prosím, Patrik. Já jsem se chtěl zeptat, při studiu dějin alchymie nenarazil jste na jméno Giovanni Battista della Porta v renesanční Itálie 16. století? Ne. Jinak já jsem tu maďarskou knihu chtěl přeložit. Podal jsem návrh na kolegium tehdy, teda v 82. roce, na kolegium obecné chemie. Asi po měsíci jsem dostal, o mě zavolal předseda kolegia, který svého času v tom Uochavu byl mým školitelem, profesor Herout a terpenář. A říkal, Karle, nezlob se, ale ten tvůj návrh neprošel, protože je tady Dušan, teď neposlouchejte. Byly tam námitky od slovenských členů kolegia, že v té knize, že tu knihu sice znají, že dobrá, ale je tam málo zdůrazněn příspěvek slovenských chemiků k světové chemii. No, ta námitka platí, ano, skutečně tam nebyl zdůrazněn vůbec. A já to nemyslím jako jedovatě, jo, ale je to tak. Ale z české chemie tam samozřejmě byl Jaroslav Hejrovský. A mimochodem ta kniha je cenná také proto, že vzadu je dodatek se všemi chemickými nobeláři a dalšími vynikajícími osobnostmi, jejich stručným údají a tak dále. Ale jinak z české chemie taky nikdo. To by měli dobrý ohledně slovenských, protože když jsem hledal o Francisi Baconovi na filozofické fakultě, tak tam byla jediná diplomka, co se jmenovala Franjo Bacon Verulámský. Jo. Ale Maďaři přece neumí říkat ch. Ne. Můžeme Maďaři říkat chemie. Ano, chemie. Ano, neumějí. No podívejte, Francouzi neumějí říkat hovno, že jo? Ano. A to jak říkal už Verich, že nevyslovujou H, to hodně přicházejí. Jak třeba můžou hodnotit? Tak prosím, máš někdo? Mám dotaz. Prosím. Lékaři předepisují různé léky. Velké množství léků. Vyznají se praktičtí lékaři v chemii. Jak? Vyznají se praktičtí lékaři v chemii. Jak se vyznají? Prosím vás, na to se mě neptejte, já na to nemám odpověď, ale často se ocítám v rozpacích, raději neprozradit, čím jsem, a slyším tedy pěkné blbosti. No,
to jste řekl vy, Patrik. Podal se to s díkem. Je ještě někdo, abych nezdržel? Ještě to tady. Když jste říkal o tom cílu, já mám v hlavě, že Olomouc vlastně byl taky problém, že? Ano, samozřejmě olověný návod, jistě, ale pražské vodovody až do nedávna byly jenom olověné. Ano. Tam je jeden takový zásadní jaksi, ne problém, poznatek, a týká se to i toho hliníku, ty ešusy a podobně. Ten povrch se velice rychle poměrně zoxiduje a už potom přestane být rozpustný. I u toho hliníku, takže já bych se z toho tolik nebál. A s tím olovem to bylo taky tak. Kdybyste se na to podíval dovnitř, to byl bílý povlak kolem dokola, vždycky. A co plomby? Co plomby? Mikromerkurismus? Plomby? No tak tam byla amalgáma například jedovatá, že jo? Ano, však taky už se olov na ty amalgámy, už se, teda rtuť na ty amalgámy se nepoužívají. No. Můžu ještě? Ano, ale tam někdo vzal. Tak napřed. Prosím. S olověnýma trubkama jsme se učili, že vevnitř jsou cínový. Že tam je hlavní, jako nejtůstší je to olovo, ale vevnitř to, co přichází do styku s vodou, že je cín. Měla by být, pokud vím. Jo? No. Prosím. A to ještě řeknu, ono většinou se mluví v souvislosti s tím Římem, že to byly otravy olovem a ne cínem, ale ono to asi vzniklo tak, že plavitelnost směsi cínu s olovem mimo eutektiku má nižší potavení, čili když ten cín byl znečištěn, nebo já tam slitina trochu aspoň mědí, tak se to lepší asi pokovilo, nebo lepší se s tím pracovalo, s tím nádobím. Takže ono možná to asi nebyla otrava cínem, ale jenom ty složky olova, která v té slitině byla. Ale to je moje jenom názor, protože jsme se učili metalurgii, jak vypadají tyhle slitiny, a eutektikum vždycky má nejnižší teplotu tavení a se s ním je lepší pracovat. Ještě někdo? Ne. Tak byli jste hodní a potom...